Super. Tak všichni, co už jste tady, tak dobrý den. Děkujeme, že jste si na nás dneska udělali čas. A dneska jsme si vás sem pozvali, aby jsme se spolu podívali a trochu vám i přiblížili AI dubbing a voiceover. Což je určitě teda téma, o kterém už jste slyšeli, potkali se s ním, nebo někteří z vás s nimi dokonce pracovali. Pustíme si tu nějaký příklady, podíváme se, jak se s tím zpracuje. Na závěr se dostaneme i k nějakým vašim dotazům. Kdyby vás v průběhu webináře cokoliv napadlo, mě to můžete psát rovnou do chatu, teda napravo dole ta ikonka, a my se k tomu vrátíme potom ke konci a otázky vám zodpovíme. Nedávno jsme tady řešili právě tohle téma tady webináře. Jsme nedávno kamarád ptal, proč by měl ve firmě vůbec AI dubbing řešit, proč by mě měl vůbec ve firmě zajímat. To je jako jednoduchá. To o tom, že to firma může ušetřit čas, peníze, často i nervy. Představte, že máte video školení pro zaměstnance, nějaký produktový návody, reklamu, třeba nějaký podcast. Budete to rychle dostat do několika jazyků. A přesně tady v tomto případě vám AI dubbing může výrazně pomoct. To rychlejší než klasický dubbing, flexibilnější při změnách. Díky dnešním možnostem, jak si za chvíli ukážeme, tak už je to hodně přirozené. A jak to tak už bývá, tak kolem AI dubbingu stále spousta mýtů, nepřesných představ. Někdo si myslí, že kvalita těch nástrojů stále dost nízká a další naopak, že je to až podezřele jednoduché. Pardon. Myslím, že stačí kliknout na nějaký tlačítko a magicky je hotovo. Určitě to není proces takový, že byste napsali do ChatGPT, nadabuj mi celou trilogii tady Pána prstenů třeba do 3 jazyků a za hodinu bylo hotovo. To zatím bohužel ještě nefunguje. Teď si teda ukážeme, jak to je ve skutečnosti. U nás v Prestu využíváme software od společnosti Dubformer. Co všechno se s ním dá teda udělat. To za sebe nebudu dál nějak protahovat. Dám slovo tady šikovným kolegům z našeho AV oddělení, kteří vás s tím provedou víc do detailu. Tak, dobrý den i od nás. A ještě než vám ukážeme, jak se s programem pracuje, tak vám ještě pustíme krátkou ukázku z proslovu prezidenta Kennedyho, kterou jste možná i zaznamenali na našem webu, kterou jsme tady zpracovali do českého a slovenského jazyka, abyste viděli, jaký výsledek můžete z programu dostat. We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard. Rozhodli jsme se letět na měsíc v tomto desetiletí ne proto, že je to snadné, ale proto, že je to obtížné. Rozhodli jsme se dostat na mesiac v tomto desaťročí nie preto, že je to ľahké, ale preto, že je to obťažné. Tak, to byla jen taková krátká ukázka a teď vám teda ukážeme, pustíme vám, jak se s programem pracuje a co všechno je s ním možné udělat. Pro tuto prezentaci jsme si zvolili krátký střih z našeho promo videa a ukážeme vám, jak a co je možné získat z AI dubbingu nebo voice-overu. Pro nás jako pro realizaci je samozřejmě nejprve potřeba projekt založit, pojmenovat a dát mu správné jazykové kombinace, tedy zdrojového videa a toho, jaký jazyk chceme mít ve finálním videu. To už jsme si tady založili, jelikož poměrně dlouho trvá nahrání samotného videa do softwaru. A vždycky samozřejmě záleží, jak to video je velké. Pak už je potřeba nechat video přepsat v originálním jazyce. S tím nám pomůže stroj automaticky, což samozřejmě tu práci zrychlí. A korektor potom pročte zdrojový text, aby v něm nebyly chyby. Tady vidíme samotný editor. We put together a team of translators for each major customer that specialize in the areas. Tady vidíme přepis. V tomhle případě není potřeba nic měnit, takže to uložíme.
Tak, když už máme přepis hotový a schválený, přichází na řadu překlad do cílového jazyka. Zde je opět možnost si buď pomoci strojově, nebo to nechat udělat překladatele. Nicméně, i když zvolíme strojový překlad, musí to tak či tak zkontrolovat překladatel a to rodilý mluvčí. We put together a team of translators for each major customer that specialize in the areas. Tady vidíme překlad a samozřejmě překladatel by ho opravil, kdyby tam bylo něco potřeba udělat jinak. Tady jsme si upravili tento segment. Uložíme. Tak a ve chvíli, kdy máme hotový překlad, přichází na řadu výběr dabéra či daberky podle požadavku klienta. Je možné také vytvořit klonovaný hlas, který je velice podobný originálu. Tak, to uděláme tady. Tak tady vidíme knihovnu hlasů a hlasy, které jsou na výběr. Můžeme, i když tam máme mužského mluvčího, můžeme klidně zvolit i ženský hlas. Vítejte v Le Méridien, nejlepším hotelu v Edinburghu. Vítejte v Le Méridien, nejlepším hotelu v Edinburghu. Tak zkusíme tento hlas. Vybereme Anet. Tak uložíme. Tak a teď přichází na řadu takzvaný Proof Listener, který si celé video pustí i s vygenerovaným dubbingem. V tomto kroku. Tak, tady si otevřeme editor. Pro každého významného... Tady ještě změníme vybraný hlas, ten ženský. Text a formátování všech překladů. Pro každého text a formátování všech překladů prochází. Tahle ta fáze je taková víc kreativní. Většinou je potřeba zkoušet, co zní nejlíp. Pro každého významné. Tato část je časově nejnáročnější, ale je to také projekt od projektu. Nicméně se vám málo kdy stane, že by ten dubbing sedl na první dobrou, takže to ten člověk musí projít, poslechnout si video a koukat se, jak ten dotyčný mluví, pokud teda se jedná o dubbing. A v případě dubbingu pak provádí také adaptaci skriptu, aby ta vygenerovaná promluva se děla na pohyb toho, jak člověk mluví v tom videu, na pohyb úst. A pokud se jedná o voice-over, což je v tomto případě, což znamená, že slyšíte ten hlas, ale na obraze tam není přímo ten člověk, takže je to mnohem jednodušší. Zde se totiž musíme jenom trefit do toho stanoveného času daného videa. A samozřejmě pokud je to reklama a jsou tam nějaké claimy nebo on-screen texty, tak by ten hlas měl mluvit ve stejnou dobu. Takže si můžeme tady tu lištu posouvat různě. Pro každého různě zkracovat, čím se zrychlí, anebo naopak prodloužit, čím se zpomalí ta promluva. Ale když se prodlouží až moc, tak už je pak poměrně slyšet, že se jedná o robotické. Pro každého významného. Když to například takhle ještě prodloužím. Pro každého významného zákazníka sestavujeme tým překladatelů, kteří se specializují. Pro každého takže je lepší, aby to bylo přibližně i stejně dlouhé jako ten originál. Tak aby to znělo co nejvíc přirozeně. Pro každého významného zákazníka sestavujeme tým překladatelů, kteří se specializují na konkrétní oblasti. Tady to zní trošku pořád rychle. Pro každého významného zákazníka sestavujeme tým překladatelů, kteří se specializují na konkrétní oblasti. Tak, samozřejmě můžeme to různě upravovat,
Pokud vím, že tady třeba by bylo hezký, kdyby udělal ten hlas nějakou pauzu. Pro každého významného zákazníka. Třeba tady. Tak si to vygeneruju pak znova. Pro každého významného zákazníka sestavujeme tým překladatelů, kteří se specializují na konkrétní oblasti. Teď je to zase moc rychlé, takže to musíme trochu prodloužit. Pro každého významného zákazníka sestavujeme tým překladatelů, kteří se specializují na konkrétní oblasti. Jo, teď je tam slyšet, že tam je takový nádech za tou trojtečkou. Je potřeba prostě si s tím trošku různě pohrát, aby to znělo tak, jak zrovna potřebujeme. Tak tento program nám umožňuje určitým způsobem si hrát i s emocemi a různými varianty těch hlasů. To vybereme tady. Tady vidíte základní výběr emocí, dokonce tady máme i české emoce. A dá se upravovat i stabilita hlasu. A podle toho, jak chceme, aby ten člověk zněl, a je možné si s tím nějakým způsobem pohrát. Když stabilitu snížíme, můžeme dostat nějaké zajímavé varianty hlasů, které budou mít třeba více přirozenou intonaci toho hlasu, ale zase to má nějaká svá úskalí a ten hlas může mít třeba rozdílný tón toho hlasu oproti tomu původně vybranému. Takže je potřeba s tím být opatrný trochu. Samozřejmě ty emoce jsou trochu omezené. Můžeme zkusit třeba. Tak opět je to většinou na delší dobu, jelikož vidíte, že tady je 9 různých variant, ale můžeme si jich také vygenerovat více. A pak už jen posloucháme, které varianty se nám líbí. Některé jsou kratší a některé delší, takže záleží, aby se to také vyšlo na tu délku toho videa. Text a formátování všech překladů procházejí před odesláním závěrečnou kontrolou. Text a formátování všech překladů procházejí před odesláním závěrečnou kontrolou. Jo, slyšíte, že ta emoce není přímo výkřik, ale zní to třeba trošku jinak než bez té emoce. Text a formátování všech překladů procházejí před odesláním závěrečnou kontrolou. Text a formátování všech překladů procházejí před odesláním závěrečnou kontrolou. Tak někdy jsou ty rozdíly slyšitelné více, někdy méně. A hodně záleží taky na originálním videu, jelikož si ten hlas bere zvukovou křivku z toho originálu a pokud je ten originální hlas více monotónní, tak je i ta práce s tím cílovým videem o dost náročnější. Tak zvolíme si variantu, která se nám líbí nejvíce. Vyberu třeba tuhle. Text a formátování všech překladů procházejí před odesláním závěrečnou kontrolou. Text a formátování všech překladů procházejí před... Tady to ještě trochu zkrátím, aby to znělo lépe. Tady to zkusíme ještě více posunout. Text a formátování všech překladů procházejí před odesláním závěrečnou kontrolou. Jo, takže tady si to uložíme a stejným způsobem se dá pokračovat na další části videa. Tak, tohle byla jenom taková krátká demonstrace toho, jak se s programem pracuje. A teďka vám zase pustíme hotový video, finální, tak jak jsme si ho tady upravili, zpracovali do českého a slovenského zase jazyka. Presto has operated as a family business on the Czech market since 1991, retaining the advantages of a family-run business even today despite its considerable growth. Presto is headquartered in Prague with a subsidiary in Bratislava in the Slovak Republic. Presto působí na českém trhu již od roku 1991.
a výhody rodinného podniku si i přes značný růst zachovává dodnes. Presto sídlí v centru Prahy a pobočku má na Slovensku v Bratislavě. Spoločnosť Presto pôsobí na českom trhu od roku 1991, pričom si dodnes zachováva výhody rodinnej firmy, a to aj napriek značnému rastu. Presto sídli v centre Prahy a pobočku má na Slovensku v Bratislave. Paráda. Jak je vidět, tak AI VoiceOver dokáže už dosáhnout úrovně. Už je fakt hodně těžký rozeznat ho od lidského hlasu. Možnosti využití jsou teda proto obrovský. Nějakých přednášek, reklam, nějakou třeba filmovou a televizní tvorbu. Pro vás máme nachystaný krátký kvíz. Jsme rádi, když se do něj zapojíte. Máme tu připravených 5 videí, které vám postupně pustíme. Na pravé straně obrazovky se vám objeví anketa, kde můžete hlasovat, jestli se teda jedná o video namluvený strojem, nebo naopak člověkem. Se přiznám, že i přesto, že jsem odpovědi dopředu už viděl, když jsem si to párkrát zkoušel, tak stejně mi to každý nachytal. Nicméně, ještě pokud by se vám anketa sama nezobrazila, je potřeba dole kliknout na tu ikonu aplikací. Že ta první z těch 3 úplně vpravo dole. Tak případně dejte vědět, pokud se vám anketa nezobrazuje. A poprosím teda kolegyně Sávečka, jestli to zase na kvíz převezmu. And now you see how beautifully Ulf Anderson has set it up. Textbook style. He has 5 pawns of white color and a bishop on black squares. He controls the D file, has a well-placed bishop, rook, and queen. Tak my to na chvilku pauzneme. Můžete zahlasovat a odeslat. Chviličku počkáme. Vidíme, že postupně ještě hlasujete. Tak, výborně. Tak většina z vás hlasovala pro AI hlas, což si myslím, že je správně. Teďka uvidíte odpověď. Super. A pokračujeme teda ke druhé ukázce. Máš super produkt, vymakaný web, investuješ do reklamy, ale výsledek žádnej. Je ti to povědomí? Hodně klientů za námi chodí s tím, že investují do reklamy, ale reklama se jim nevrací. Tak, opět pauzneme, můžete zase hlasovat. Ještě chviličku, ještě na pár lidí tam čekáme. Tak, předpokládám, že ty výsledky vidíte taky, že 71% z vás hlasovalo pro lidský hlas. A tady zase pustíme výsledek. A přejdeme rovnou teda ke třetí ukázce. Rizika nejsou jenom o pojištění, rizika nejsou jenom o rezervách. Samozřejmě riziko může být i to, že pokud máte nemovitost a máte na ní hypotéku, tak dneska 2 roky zpátky jste mohli vidět, že se zvyšovaly úrokové sazby. Tak zase můžete začít hlasovat. Tak, opět nadpoloviční většina hlasovala pro lidský hlas a zase pouštíme výsledek, abyste viděli. Opět, kdo hlasoval pro lidský hlas, tak má
uhádl správně a můžeme jít ke 4. ukázce. Pokud se budeme snažit, aby naše glukóza v krvi byla trošku více stabilní a ty maxima nebyly vysoké a nebylo jich hodně, tak můžeme udělat pro svoji dlouhověkost něco dobrého. Tak, zastavujeme a můžete hlasovat. Tak, výborně, zase většina hlasovala pro AI hlas, což je pravda a tady jsme dokonce použili klonovaný hlas mluvčího. A rovnou přejdeme teda k 5. a poslední ukázce. Every day new roads await us. To work, to school, to adventure, comfort, space, and safety for you and your family. Tak, zastavujeme a můžete zase hlasovat. Tak, tady je vidět, že to už tak jako jednoznačný pro vás nebylo. Tady je to 45 k 55% a ukážeme výsledek. To je zajímavý, to mě překvapilo, že se vám takhle teda dařilo. Schválně se přiznejte do chatu, kdo teda podváděl. Nicméně u toho poslední ukázky, tak to už úplně jednoznačně nebylo. Tam to bylo 50/50, někdo hlasoval pro lidský hlas, někdo pro AI. Takže úplně až tak rozpoznatelný to není. Nicméně teďka už webinář budeme pomalu zakončovat. Starám se teďka na ty vaše dotazy. Ještě nakonec pro vás pak budeme připravený malý dárek na rozloučenou. Takže jestli vás teďka k tématu něco napadá, cokoliv, nebo něco vám nebylo jasný, tak otázky můžete psát teda do chatu. Plně pokud vám tam stále visí ta anketa, zase je potřeba kliknout na tu poslední ikonu úplně vpravo dole, na ten chat. Tak chvilku počkáme. Nikdo se na nic neptá? Nebo mi nefunguje chat? Nikdo nemá žádný dotazy? Vidíme, že chat funguje, ale opravdu dotazy nejsou. Už tady přišla první otázka, očekávatelná otázka, jaká je orientačně cena za minutu nebo hodinu dabingu. Máte třeba aspoň nějakou jazykovou kombinaci, protože ono vždycky záleží, mezi čím se ten dubbing nebo i ten voice-over dělá. Samozřejmě jsou jazykové kombinace, které trvají mnohem díl a od toho se odvíjí i cena. Výborně, z angličtiny do češtiny. Zrovna u tohohle je ta cena zhruba o polovinu nižší, než je ten lidský dubbing. Poměrně, s tímhletím dokážeme tady poměrně rychle pracovat, ale opět záleží i, jak je to dlouhý. Jako zatím pracujeme spíš s reklamama, s voice-overem, nepouštíme se zatím do filmové tvorby, to necháváme zatím ještě zkušenějším, ale tak počítáme, že zhruba ta polovina je odpovídající. Tak to je všechno, nikdo zatím nic, takže Kamila, je to na tobě. Jestli už k tomu teda nikdo víc nemáte, Padně, kdyby vás něco napadlo potom, můžete klidně napsat mail nebo klidně zavolat. Můžeme zpětně samozřejmě zodpovědět dotazy. S tím se pomalu rozloučíme, webinář ukončíme. Nicméně, abyste si to mohli i vyzkoušet na nějakým vlastním kontextu.
máme pro každého účastníka připravenou 1 minutu AI dubbingu. Úplně zdarma. To na kombinaci angličtiny, češtiny, slovenštiny. Jakýkoliv téhle jazykové kombinaci vám to uděláme. Učí nám pak napsat, rovnou třeba zavolat a ty detaily to si pak dohodneme. Pokud by vás teda ještě něco napadlo, určitě se ozvěte. Vám děkujeme za pozornost a budeme se těšit na další setkání, ať už online, nebo osobně. Mějte se. Děkujeme a nashledanou. Nashledanou.